Řidička tramvají, milovnice historické dopravy a jediná žena, která řídí všechny typy tramvají. Karolína Hubková, dobrý den. Dobrý den. Jak moc máte ráda tramvaje? Tak hodně. Jako od 1 do 10? No tak moje práce je mým koníčkem. A zároveň dal by se říct i životním stylem, takže jako, no, jsem tam někde jako nahoře, no. Já vám ukážu fotku, kvůli které bych tu stupnici posunul, vůbec nevím ani kam, protože vy máte vytetovanou tramvaj? Ano, mám na stejně vytetovanou tramvaj. Takže to není jako od 1 do 10, to je od 1 do 100 a jste asi na 99. No, dal by se říct. Co tomu říkal Tater nebo Taterka? Tak nic, protože už Taterka tetovala mýho manžela, který má taky vytetovanou tramvaj, takže už jí to nepřekvapilo. Tam bych ocenil, kdyby tu tramvaj měl třeba přes celý záda. Ne, to ne, to už je moc. To je moc. To je moc. A mimochodem, co to je za tramvaj? To je tramvaj KT8D5, přezdívaná Kačenka. KT8D5. Ta ještě jezdí nebo už nejezdí? Máme ji v muzeu, momentálně po Praze jezděj zmodernizovaný vozy tyhle. Jsou to oboustranný tramvaje. Oboustranný tramvaje znamená? No, že jsou schopný jet na kolejový přejezd a stanoviště, ve kterém sedí řidič, se dá vlastně i na druhé straně aktivovat. Jasně. Má dvě kabiny. Takže vy evidentně máte ráda tramvaje. Ano. No a kde jste k té lásce přišla? Jo, tak to bude asi díky tatínkovi. Tatínek je taky řidičem tramvaje a vlastně od malička nás vodil s bráchou do muzeí různých, na různé výstavy automobilů, na železnici, projížďky parníma vlakama. No a tak nějak se to u mě celý vyvrbilo až k tomu, že jsem začala jezdit já. Já mám dvě dcery, vodil jsem je do technického muzea i do Kbel, do leteckého a nic. No. Nebo se to možná ještě objeví. No, vy jste ve světě motorů před časem říkala, že jako malá jste chtěla být buď prezidentka, ano, nebo tramvajačka. Takže ta prezidentka už vás pustila? Tak asi jo, no. A mimochodem, ten termín tramvajačka je v pořádku? Jo, naprosto. Jo, to naprosto. Není to jako urážlivá záležitost. No. A mimochodem, k vašemu manželovi ještě máme jednu fotografii z vašeho Instagramu, to je svatební fotografie. Ano. Vy jste se brali ve Střešovicích v depu? My jsme se brali ve Střešovicích na dvoře muzea, ano. Jo, já jsem původně myslel, jestli jako jste se nebrali přímo v tramvaji třeba. Ne. Tramvaje nás potom odvezly vlastně po Praze dvě historický na svatební hostinu, takže. A jakou tramvaj má vytetovanou manžel? Manžel má tramvaj T3. Taková ta typická pražská ikona, která jezdí v modernizacích taky teď. To znamená, že vy oba jste řidiči tramvají? Oba jsme řidiči historických tramvají. Jo. A potkáváte se doma někdy? Jo, ráno i večer. Jestli se tam jako netlučou služby prostě. Dopravní podnik má ten benefit, že nám jako manželskému páru může ty směny vlastně dát k sobě podobný, takže aby jsme ten manželský život nějak tak jako trávili i spolu. Takže přijdete domů a říkáte, tak jaký to dneska bylo? Co si vyprávíte jako z práce? Vzhledem k tomu, že vlastně já pracuji ve vozovně Střešovice v muzeu, jezdím se solickýma tramvajema a nás je tam pouhých 6 řidičů. Jasně. Takže my opravdu víme, co se tam děje a vzájem, my se o tom doma moc asi nepovídáme. Moc asi. Fakt ne? A jo, trošku jo. Mimochodem, máte broš ve tvaru tramvaje? Ano, to je ta Kačenka. To je ta Kačenka, ano, kterou máte vytetovaný, dobře. A šátek taky s tramvajem, a jenom kdyby si toho ještě nikdo nevšiml, tak to tak je. Vlastně nevím, jestli ta další otázka nebude trochu urážlivá, ale nevadí vám, že tu tramvaj de facto neřídíte? Jakože tam není volant a že vy nerozhodujete o tom, kam ta tramvaj pojede? Ale já tu tramvaj řídím. Já určuju jízdu brzdu, určuju si nastavení vyhybek. Po případě, když mám nějakou zakázku s historickou tramvají a klient, který ho vezu, nemá určenou trasu, tak i po domluvě s ním můžu já vlastně určit. Mám tam vlak vedoucího, průvodčího, který mi chodí házet vyhybky. Po případě já jdu házet vyhybky ručně. Mm-hmm. To mě vždycky zajímalo. A u těch historických tramvají to asi bude ještě o něco komplikovanější. To znamená, že vy musíte očima, ať už je jako tma, světlo, prší, sníh, rozpoznat, jestli náhodou ta výhybka není přehozená jinak, než vy potřebujete. 100%, ano. V zájmu bezpečnosti je to důležitý. A to se vám nestalo, že jste někdy přejela výhybku, která byla přehozená jinam, než jste chtěla? Mně se stalo to, ještě když jsem jezdila normální linky, že jsem myslela, že jsem linka 22. Jela jsem, ale byla jsem 18. A od chodkových sadů jsem měla jít rovně. Jela jsem ale doleva.
jakoby ke Královskému letohrádku. V jaký moment vám to došlo, že vám začali mlátit na dveře cestující? Když ta tramvaj stichla. Cestující stichli a se jako šeptali, že kam jede? Kam jako to, jako... Tak jsem vzala vysílačku do ruky, oznámila jsem cestujícím, že se omlouvám. Zavolala jsem na dispečing, že jsem teda udělala chybu a nejbližší cestou mě potom nanavigovali zpátky.